večer, já vás zdravím. Jmenuji se Mirek Rastočný a jsem z Liberce. Já budu zpívat. Nemyslí si, nejsem žádný anděl. V minulosti chci se jen smát. Nemyslí si, nejsem žádný anděl. Když na to přijde vlastně. Nemůžu tě pořád na panáka. Další panáka. Život nám změnil veskelej styl. Jeho křídla se závrati zvednou. A... Já jsem to věděl, že to nedám. Vy jste si myslel, že vám tohle projde? Ne, je blbý, že jsem se na to docela jako dlouho připravoval ve studiu se Zdeňkem Stylem. No, jestli existuje horší hudba, než dělá Zdeněk Style, tak já o ní nevím teda. Ne. Život jde dál. No jo. To ano. Na sklep. Papam. Nevím, co se stalo. Přišel na diskotéka, když hraju, tak zpívám normálně. Tady prostě to prostě nevím, co se stalo, nevím.